Everything that I felt back then was a reality. Even though all that time you kept on telling me, stop this crazy talk. It's not true, you are what I want. I'm telling you, you know exactly what to say and when to say it. You deserve an award for the role you were playing. Even when you know you were caught, you still kept trying to change my thoughts. Now you're sliding in my DMs, trying to lure me back as your friend. Hold up, wait a minute. Do you really think that I'm in? Remember all those nights and how you used to turn on me. Remember all those fights and how you kept on hurting me. There's nothing you can do that'll make me want you back. Remember all those times. Do you remember? Remember? Do you remember? Remember? Yeah. I couldn't see what was right in front of me. Gave you all I had, you enjoyed easily. You had enough of me and pulled me to the side. Now you are missing me and want to reunite. I tried to be there when you need. I did my best cause I believed. Do I look like a fool? Yeah. When I walked away from you, yeah. Now you're sliding in my DMs, trying to lure me back as your friend. Hold up, wait a minute. Do you really think that I'm in it? Remember all those nights and how you used to turn on me. Remember all those fights and how you kept on hurting me. There's nothing you can do that'll make me want you back. Remember all those times. Do you remember? Remember? Do you remember? Remember? I'm grateful for the time. Don't get me wrong, I'm doing just fine. It took me so long. Now you're out of my heart, out of my mind. Remember all those nights and how you used to turn on me. Remember all those nights and how you kept on hurting me. There's nothing you can do. Sednout, hodnej, a vola! Vítejte nového vlogu, dneska máme teda sobotu. My jsme s Teušem teď vyrazili na procházku, je něco před polednem, protože jsem s ním chtěla cvičit, jakože povely a většinou vždycky okolo toho poledne je prostě venku nejméně lidí a můžu ho mít v klidu vypuštěnýho na vodítku. No a ráno jsem, nebo dopoledne jsem vám natočila takovou jako videomontáž. No pojď, já už jdu. Takovýho našeho dopoledne. Musím teda říct, že na to, že venku svítí, tak je docela kosa. Ono za těma oknama jsem si říkala, tyjo, to bude teplo. Vyrazili jsme a docela fouká. A je docela zima, no, ale jsem se pořádně nabalila. Klasika, teplákovka, tohle už je takzvaně pouze vycházková, protože už mi na ní tolikrát hupsnu, že už to nejde pomalu ani vyprat. No a my si půjdeme udělat takový asi hodinkový okruh, abych ho trošku unavila. Pardon za ty vlasy, ale fouká. Prčit. Protože pak se po druhé hodině chystám na fotbal.
dneska to vypadá, že bude Honza hrát, tak jsem na něj zvědavá, jak to dopadne. No a chtěla jsem teda dneska natočit ten lookbook toho oblečení do práce, ale úplně si nejsem jistá, jestli to časově stíhám, no, takže když tak to asi natočím zítra. Trošku mě to štve, protože jsem to chtěla mít hotový v sobotu, ale obávám se, že bych na to asi neměla dostatek času, možná si už dneska nachystám ty outfity, abych to měla nachystaný a zítra to jenom dotočím, nebo natočím. Ještě potřebuji dneska dodělat jedno video, které by mělo jít zítra online. No a bude to asi takovej pohodovej vlog tady tohle. Já vyražím teda na fotbal a tohle je teda můj dnešní look. Možná jsem se trošku moc přioblíkla, ale minule jsem to lehce podcenila a byla mi pak zima. A dneska je to takový jako sportovnější, takže mám tady tu mikču s kapucí, podle mě z Levisu, pod tím mám teda triko s dlouhým rukávem. Pak jsem si vzala tady ten černý dlouhý kabát, protože jsem měla minule kratší a trošku mrzly nohy, no. Takže to nechci tentokrát úplně jako podceňovat. Pod tím mám černý džíny a tady ty botky vysoký. Já teda v týdnu už nosím tenisky do práce, ale prostě budu 90 minut sedět, takže to se úplně hýbat nebudu. A tady tu kabelku jenom přes sebe. Prostě na pohodu jsem trošku taková jako hodně, hodně černá, ale no a teda samozřejmě ještě nesmím zapomenout na brýle. Ty budu mít spíš teda na teď asi na řízení, protože venku svítí a nevím, jak to využiju úplně na tribuně, vzhledem tomu, že na té straně, kde většinou vždycky sedím, tak tam není sluníčko už od té doby, co tam přijdu, no. A jedem. Mám krásnou neděli, já se teď akorát pomalu chystám, ještě si musím teda udělat něco s vlasama a Honza je akorát s Toušem venku a jdeme na snídaní, nebo takhle. Honza mě dneska jde uplatit snídaní, protože my se vždycky snažíme aspoň ten jeden den o víkendu, pokud má volno a prostě není fotbal, tak to nějak trávit společně a dneska jsou ve tři formule. Tak kdyby ráda Honza koukala na formule, tak se mě snaží uplatit tím, že mě pozve na snídení, abych nebyla smutná z toho. Ale asi mi to úplně nevadí, protože venku docela fouká, což si myslím, že úplně na nějaký šílený procházkování by asi nebylo fajn, vzhledem tomu, že je tam docela fučák. No, já si teď ještě budu dělat něco s těma vlasama a přemýšlím, co si vezmu na sebe. Chtěla jsem vzít mokasíny dneska konečně, když se mi to ještě nepovedlo. A asi to risknu, protože stejně budeme v kavárně, nebudeme nějakou jenom malou procházku. Ještě nevíme úplně kam půjdem, no. Takže asi už dneska vytáhnu. Tak a tohle je teda můj dnešní outfit. Takovej prostě na pohodu. Beru si na sebe tady ten svetřík, který mám ze Zary. Podle mě minulý, předminulý rok, ale mají ho tam každým rokem tady ty typy těch svetrů, proto jsem si teda vzala triko s dlouhým rukávem, protože přece jenom tam fouká. A pak mám akorát džíny z Asosu, z Topshopu, ty mám jeans.
Kom jsem si vzala pásek od Larfa. Potom jsem si vzala tady pásek od Ralpha Lorena, který mám ze Zalanda. Vytáhla jsem teda ty mukasíny. V nich mám teda ponožky, které nejsou vidět, tak doufám, že v nich přežiju. A tady ten trench coat, ten mám z dětský Zary. Vidíte něco nebo ne? Takhle to teda vypadá. No a doufám, že mi vydrží baterka, jinak jsem v prčicích. Včera jsem zapomněla nabít. Jsem se teď vrátila ještě s Teušem z procházky z hodinový, ale bylo úplně stejné jako včera, takže se vám to ani nenatáčela. A Honza teď jel s kamarádem umýt auto a ještě se budou kluci stavovat pro zmrzku s Crème de la Crème. Tak se na to moc těším, protože si myslím, že po té teď hodince a půl tůře si to zasloužíme všichni. A venku je teda nádherně, sice tam teda desfouká, ale je fakt teplo. A i mi přijde, že jsem se trošku možná tak jako jsem trošku zarudla. Jsem se teď dávala, jen trošku jsem se tak jako doupravila, protože jsem teď ještě natáčela dva outfity na Reels. A ten lookbook nechám asi na nějaký další víkend. To už dneska nestíhám a hlavně jsem si ještě objednala asi jednu nebo dvě věci a ráda bych to do toho zakomponovala. To už je úplně vyřízený, to vám pak ukážu, tady chudák leží, protože si dal dneska pár sprintíků do kopce. Víte, Ušku? No, já to vidím. Já vidím, už jsi úplně utáhnej. A já budu něco dělat. Upřímně bych si nejradši lehla a spala, ale to mě nečeká. Od 3 totiž jsou ty formule, nebo od 3 je asi studio. Ale to naštěstí kluci nestíhají, takže aspoň tady nebudu 3/4 hodiny poslouchat o tom, jaký to bude, až se ten závod pojede. Na nic, já tady jdu uklidit po sobě ten nepořádek. A půjdu dodělat ještě nějaké věci, ještě bych chtěla dneska zveřejnit jedno Reels. No a ještě jsem vám chtěla něco říct. Jo, počkejte, já tady musím vytáhnout žaluzie, protože jinak je tma. No a já jsem úplně teď přesvědčená. Dočetla jsem tady tu knížku. A kdybych to měla nějak ohodnotit bodově, tak ji dávám asi 6 z 10. Já jsem se při první třetině docela zasekla a pak jsem ji nějakou dobu nečetla, pak jsem se teda zpátky do toho dostala. Nakonec jsem ji teda tenhle týden dolouskala. Trvalo mi to docela dlouho na to, že jsem si říkala, že jo, v únoru přečtu dvě knížky, tak tady jsem se docela zasekla. A upřímně moc nevím. Takhle, zajímalo mě hrozně, jak to dopadne, takže jsem to dočetla. Ale nevím, jestli bych to úplně jako doporučila, no.
Nejvíc mi asi vadilo to, že prostě jsou to takový krátký jako příběhový odstavce vždycky. Říkám, kolik jsem říkala, 6 z 10? To jako Zuzanin dech, ten byl 12 z 10 oproti tady téhle knížce. No a začala jsem číst tady tuhle knížku, Jak si správně přát. Jsem asi na nějaký 25. stránce a zatím jako je to fajn. Já jsem nikdy tady ten typ knížek nečetla, takže tohle je pro mě taková jako startovací knížka, ale zatím mi to přijde fajn. Jenom člověk to musí brát asi trošku s rezervou. No až mě napadlo, protože jsem vlastně minulý rok a předminulý rok dělala video na tipy na knížky a na seriály nebo na filmy, takže bych možná letos takový video taky natočila. Tak mi tak dejte vědět dolů do komentářů, jestli byste o ně měli zájem, a po případě já jsem vlastně dávala na YouTube do komunity takový jakoby, to není quiz, ale otázku, co byste chtěli vidět kromě vlogů u mě, tak favorit byl teda, co jsem dnes jedla, to už mám teda natočený, potřebuji to jenom jako dodělat. A pak druhý bylo teda OOTD do práce, tak na to se taky chystám, tenhle víkend jsem to nestihla, ale určitě to bude. Třetí jsem tam dávala teda to Q&A, to nebylo úplně populární, ale říkala jsem si, že bych po nějaký další době zase to video natočila, protože jsem ho podle mě natáčela naposledy minulý rok v září, jestli se nepletu, tak jestli máte nějaké otázky, tak za ně budu moc ráda tady dolů do komentářů, nebo mi klidně můžete poslat na Instagramu, to je jedno. A pak jste mi tam dávali uklízení, tak to jsem si řekla, že to asi spíš shrnu do nějakého vlogu, protože se chystám na takový verší, protože se chystám na takový větší jarní úklid, tak si myslím, že je asi video o tom jako zbytečný. Mě upřímně motivujou vlogy, ve kterých je uklízení, protože pak mám takovou tu motivaci uklízet taky, takže to asi spíš zahrnu do toho. A ještě tam byla sbírka kosmetiky, tak já zase jako nemám nějak šíleně toho moc a spíš jsem si říkala, že třeba vám to zase ukážu v nějakém vlogu. Víceméně pořád používám to stejný, málo kde něco změním, ať už se týče dekorativní kosmetiky nebo klasický jako odličovací. Takže to asi taky uvidíte spíš ve vlozích než jako samostatný video na to. A vlastně jsem teď dělala večerní rutinu do videa, takže trošku se to teda změnilo, musím říct po tom, co jsem byla na kosmetice, ale není to nějak drastický, takže si myslím, že to spíš zahrnu do nějakého vlogu. No, já jdu něco dělat, jinak bych se tady takhle nejradši lehla do postele a uvidíme, co se dneska ještě bude dít zajímavého, vzhledem tomu, že jsou formule, jako normální formule, ne ten seriál, a pak je zase nějaký fotbal nebo co. Takhle, já mám fotbal ráda, ráda na něj chodím, ráda se chodím koukat na Honzu, ráda si ho i občas zapnu tady doma, ale zase všeho s mírou, jakože nepotřebuji vidět třeba 5 zápasů během jednoho víkendu, takže tak, ale dneska je fakt venku krásně a podle mě dneska je oficiálně první jarní den. Doufám, že nekecám, ale podle mě to bylo 20. Nebo ne? To teď si nejsem jistá. No tak jestli ne, tak budu za blbce, jestli jo, tak... Ale dneska je fakt venku nádherně, jakože jak svítí, tak prostě úplně... Třetí den, třetí outfit, takže dneska mám na sobě tady ten kabátek ze Zary, pak mám na sobě tady ty kalhoty, ty jsou teda taky ze Zary, ty jsem vám ukazovala v nějakém vlogu předešlým, jsou takový ty kluc, takový ty volný na pohodu, k tomu mám takhle jenom bílý triko a takový svetřík, ten mám z And Other Stories a má tady takový krásný detail včeliček a k tomu jsem si vzala jenom bílý tenisky. Takže takovej na pohodu outfit, omlouvám se, že ho nevidíte celý, ale tady to prostě jinak nejde na té firmě.
Dneska k večeři mám teda nedojezenou včerejší večeři a dneska jsem si chtěla jít do práce, samozřejmě jsem na to zapomněla. Omlouvám se, že to vypadá takhle, ale říkala jsem si, že vám to ukážu, protože je to teda sojový burger. Dala jsem k tomu ještě barbecue omáčku, salát, rajče, cheddar, slaninu a karamelizovanou cibulku. A je to v takové housce z Lidlu, co kupoval Honza. Ale chtěla jsem vám ukázat hlavně tady ten obal, protože musím říct, že je to teda moc, moc dobrý. Já jsem zkoušela ty sojový burgery od podle mě Garden Veggie, nebo nějak takhle se to jmenuje, omlouvám se, jestli to říkám blbě. A upřímně z nich se mi jako navalovalo, že se mi fakt z toho dělalo špatně. Tak jsem se trošku bála vyzkoušet něco jiného, ale vím, že tady tuhle značku jí hodně, hodně, hodně influencerek v zahraničí. Tak jsem si říkala, že tomu dám šanci. Viděla jsem to na rohlíku, tak jsem to vzala. A jsou to teda hluboce zamrazené vegetariánské burgery ze sojového proteinu s mozzarellou a cibulí. A určitě, jestli byste chtěli vyzkoušet, tak moc doporučuji, je to fakt moc dobrý. Dělám si teď tomu ještě teda batáty, abych to nejedla jenom takhle jako studený, protože tohle se mi úplně ohřívat nechce, ale počkám, až se mi upečou batáty a dám si to k tomu a už se na to hrozně těším. Teď už jsem tady trošku ujídala, protože mám docela hlad. Už bude něco okolo 7 hodiny, Honza je dneska pryč, takže večerím sama, no. Nebo s Téušem, ale u stolu sama. Tak ještě počkám na ty batáty a pak se do toho půjdu pustit. Tak dneska už máme teda středu a já jsem se mě vyjarnila, protože včera bylo naprosto nádherně. Tak jsem si řekla, že si po další době vezmu tady ty svetrové šatky, co mám. A zkombinovala jsem to takhle jenom s mikčou, kterou jsem si zakasala dovnitř. To vám pak ukážu v Reels, který bych chtěla podle toho natočit. K tomu jsem si vzala tady tenhle dlouhý kabátek, ten mám ze Zary. Tenisky ty mám z HM-ka, tady ty šatky mám z Arketu. A tady mám takhle brýle. A jedu jako vždycky do práce. Tohle je za mě jeden z nejroztomilejších koberců, co máme. Jo. Víš, co je zajímavý? Že vždycky za mnou přijdeš, když přijdu s nějakým balíčkem. No to není pro tebe. Tak, mě dneska teda přišla zásilka z About You. Já na About You upřímně moc nenakupuju. Nevím, mám prostě radši tu platformu Zalando. Ale jako asi každý desátý člověk na Instagramu prostě měli teď slevový kódy, tak jsem prostě neodolala a měla jsem tam už delší dobu vyhlídnutý trenčkot
a tak jsem si řekla, že prostě toho využiju a pořídím se ho. Já už jsem si teda tady ten styl trenčkotu objednávala dvakrát minulej podzim a bohužel jsem to musela vracet pokaždý, protože byl na mě hrozně velký. Tak jsem si říkala, že prostě do třetice všeho dobrého. Uvidím, po případě to prostě vrátím, no. Ale já jsem ho teda rozbalila dneska v práci, protože jsem prostě nevydržela. Říkala jsem si, že bych vám ještě tady takhle ukázala na konci vlogu. Ježišmarja. Objednávala jsem si ho teda od značky Object a Teušku. Hele, ty jsi celý od prachu, tak ty moc k tomu nechoď, jo? A vypadá teda takhle. Je dlouhej a ještě vám ho ukážu teda na sobě. A vypadá teda takhle. A musím říct, že jsem teda naprosto spokojená. Mám podle mě velikost 34, to je XS-ko. A krásně mi sedí. Měla jsem ho dneska, nebo zkoušela jsem si ho dneska i na tu mikču. A byl prostě úplně úžasný akorát. Takže z toho mám velkou radost, že na potřetí se to teda povedlo. No, ale než ukončím tady tenhle vlog, tak jsem chtěla ještě vám říct dvě věci. A první teda je ta, že už jsem v... Jo. Že už jsem v první třetině ty knížky, kterou jsem vám ukazovala tady v tom vlogu. To je to... Jak si správně přát, doufám, že to říkám dobře teď. A musím teda říct, že je vtipný, jak prostě čtete tu knížku, tak ono vás to jakoby učí k tomu dělat ty kroky, ale spíš jak má člověk potřebu to pak jako praktikovat ve svém životě. A já na to, že jsem začala tu knížku číst podle mě v sobotu nebo v pátek, tak prostě... Ten autor vám prostě říká, že máte jako začít nějakýma malýma věcma, nějakýma malýma přáníma a mně přijde, že celý tenhle týden to prostě zkouším úplně na takových jako blbostech, ale prostě člověk má pak hroznou radost, jako že to vyšlo. Já nejsem úplně člověk, který by věřil na nějaký takovýhle jako věci, nebo jsem k tomu nikdy jako, nikdy mi to jako nepřirostlo k srdci. Já jako asi největší věc, na co věřím, jsou horoskopy. Ale přijde mi prostě vtipný, jak pak máte jako tu potřebu nebo i tu motivaci prostě to zkoušet ve svém životě. A druhá věc byla ta, že jsem se vás chtěla zeptat, to se týče teda vlogů. Protože já vlastně většinou vloguju jakoby o víkendu, protože je prostě světlo, mám na to čas. V týdnu to úplně nejde, když prostě chodím do práce a vracím se v 6, ve čtvrt na 7. Ale jak se právě tak mění to počasí, tak i to sluníčko je díl. Teď je něco okolo 6:45 a prostě venku je ještě světlo, takže úplně mám z toho obrovskou radost. Celkově prostě tady tenhle týden to počasí je úplně neskutečný a úplně 18 stupňů. Dneska jsem měla na sobě ty šaty nebo jakoby tu sukni a úplně jsem si to užívala. Šla jsem koupit nám jenom ledňáky dneska do Billy, protože nám bylo teplo na firmě a úplně jsem si tak jako... vykrucovala, když jsem šla, úplně mám z toho obrovskou radost. No ale to jsem úplně vypočila. Chtěla jsem říct to, že jestli se vám líbí spíš ty vlogy, když jsou jakoby víkendový, nebo víkendový úplně nejsou, vždycky prostě jakoby natáčím přes ten víkend a buď třeba začínám v ten pátek, nebo prostě nějaký jiný den, ale že tam je hlavně zahrnutý ten víkend. A nebo jak jsem teď poslední dva vlogy, vlastně tenhle a ten předešlej, jakoby to bylo takový spíš jak kdyby týdenní, nenatáčela jsem každý den, protože prostě není natáčet co a asi to, jak každý den jdu do práce, úplně asi jako není zajímavý pro vás. Ale chtěla jsem se spíš zeptat, co se vám víc líbí, jestli jakoby ten víkendovější, anebo spíš takovej ten týdenní vlog. Tak budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu a zkusím se ještě tak podle toho i podřídit. Ježišmarja. No. Já bych tady tímhle tenhle vlog ukončila, doufám, že se vám líbil. Budu moc ráda jak za ty otázky do toho Q&A, tak teď za tu otázku, co se týče teď vlogu, jestli spíš chcete ty víkendovější nebo spíš ty týdenní, budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu. Samozřejmě můžete dát like nebo komentář. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě dejte odběr. Najdete mě taky na Instagramu, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo vlogu. Tak pa!